Něco vám o vás povím, ať už to chcete slyšet nebo ne. Pokud jste klikli na tohle video, je dost velká šance, že taky máte rádi kozy. Což je dobře, protože tohle bude pořádná. Do Epic Games Store nahodili předobjednávky na Goat Simulator 3, kde hrajete za kozu, trolíte lidi a děláte maximální bordel v otevřeném světě. Už se fakt těším, až v listopadu vyjde. Dobrá zpráva je, že každý, kdo si tuhle našlapanou hru na Epic Games Store koupí, dostane jako bonus úplně luxusní skin do Fortnite. Hned od začátku se naučíme přemýšlet jako koza. Kdyby si koza dělala skin combo ve Fortniteu, co by to asi bylo? Co tak můžou mít kozy nejraději? Rádi se pasou, mečí, trkají lidi. To je on, dokonalý kozlí backblink. Dívejte na ten jeho maximálně troll obličej. No, nedali byste mu ránu? Jako pikexu by si koza 100%, za to dám klidně ruku do ohně, vybrala motorovky. Jo, motorovky místo rukou a tyhle k ní dokonce sedí barevně. Jakožto koza musíme být velmi, velmi opatrní, něco jako ninja. Pohybovat si ve stínech a potichu. A proto bude náš glider meteorit. Naše první, velice ultimátně těžká mise, dámy a pánové, bude posekat asfalt v Tilted Towers. Si snad děláš kozy, ne? Ano, slyšíš správně. Nemožné, říkáte si? Bláznivý nápad? Ne pro tohodle odvážného roháče. Od začátku až do konce se bude věnovat svému řemeslu. Všechno je v pořádku. Žádný problém. Týpek mě vůbec nemůže trefit. Dostal z toho mrtvici. Úplně se zasekl. Ej. GG's, bro! Vidíte, nevyplatí se zabíjet kozla zahradníka, už tam umřelo 5 lidí na jednom místě. Napoprvé nám to možná nevyšlo, ale kozel zahradník nemá slovo vzdát se ve svém slovníku. Popravdě má ve svém slovníku především slovo mé a B možná. Tady je další pokus. Posekáme společně Tilted Towers. Samozřejmě po nás jde smečka vlků. Typický problémy, co se stávají kozlovi. Kdo by to byl řekl, že nás budou hodit vlci ve velkém městě? To se může stát jenom kozlu zahradníkovi. Všimli jste si té trojky na pásku od naší kozy? Ta tam není jen tak pro nic za nic. To znamená, že jsem tady už po třetí. Hezky si sekám, zatím je tady klídek, jenom jeden výbuch přede mnou. Prostě absolutní čilouš. Máme tady červenou karkulku, kterou málem zasáhl obrovský balvan. A teďka už můžeme oficiálně říct, že hráči v Tilted Towers nemají smysl pro humor. Další mím! Na náš další mím se musíme trošku připravit. Nacházíme se s naší ultrakozou Battle Labu a rád bych připravil některým hráčům nepříjemný překvápko. Ano, bude to tady u tohohle nádherného trezoru, který většinou lidi otevírají. Ale kozel na něj bude potřebovat dobrý úkryt. Potřebujeme být na místě, kde uvidíme, že někdo přichází do trezoru. Mohli bychom být teoreticky tady, v tomhle koši, ale tam by si nás někdo mohl všimnout. Také by náš soupeř mohl zavřít dveře, což by nás mohlo rozhodit. Ale když kozel rozbije tady tuhle stěnu a schová se tady do tohohle keříku, tak má krásný výhled přímo na to, kdo tam vejde. A co za maximální troll se stane dál, uvidíte po téhle kozí reklamní přestávce. Je v poslední době váš život nuda. Vaše polovička doma se už na vás nedívá stejnýma očima jako dřív a vaše zahrada je absolutně zarostlá. Neváhejte už ani vteřinu a pořiďte si nové, 100% přírodní biokozy ve všech možných velikostech. Krásné kozy do každé domácnosti, rozveselí celou rodinu a vaše zahrádka vám poděkuje. Kupujte kozy právě teď na čísle 666 420 690 za pouhých 40 000 korun za kus a získejte navíc tuto velice praktickou nerozbitnou klec, která se dá použít stejně dobře na vašeho manžela jako na vaše děti. Číslo je 666 420 690. Nenechte si tuto unikátní nabídku uniknout a zlepšete svůj život hned. Omlouvám se vám lidičky za tu reklamu, ale uživit se jako youtuber je těžké, no prostě jak ty prašule musím vydělat, co mi zbývá, i když to znamená prodávat kozy. Přípravy jsme udělali úplně dokonale, si myslím, nemůže to být lepší, ale teď nám zbývá udělat ještě ta nejdůležitější věc a to dokončit náš plán, na což budeme pravděpodobně potřebovat trpělivost opravdové kozy. Rozbijeme tady tuhle zeď. Koza, což je kokos, to jste ještě neviděli. Ne. Možná pro jistotu rozbiju i tady tuhle horní zeď, tak. A v tuto chvíli nám nezbývá, přátelé, než čekat. Měl jsem obrovské štěstí a hnedka v early game jsem našel naši poslední ingredienci, což jsou granáty. Ty nám chyběly k našemu masterplánu. A ještě mám jeden nápad, moment. Jsme měli jistotu, že ty granáty půjdou tady dolů, tak tady dáme ještě zeď. A teď už jenom čekáme v keříku s granátem na naši perfektní příležitost. Počkat, nesežere náhodou koza keř? Musím se raději ujistit. Co žere slimáky? Hele, někdo hledá, co žere koza. Je to poslední ve vyhledávání, ale je to tady. Ano, co žere koza. Základem krmné dávky by měla být kvalitní objemná krmiva, senou, zelená prý, co? Kolik má koza IQ? 200. Kolik má koza IQ? 9. Mě zajímá, žere koza keř, spásá listy keřů i samotné dřeviny. Sakra, náš úkryt možná není bezchybný. Pozor! Na jedovaté druhy stromů a keřů otrava koz může být na snadě, takže koza se nám z toho keřu může i otrávit. Má si po dobré čet. No nic, stejně nám nezbývá, než to risknout. Čekáme. 2 hours later. Někdo jde, někdo tady je. Teďka otázka, vleze do naší pasti? Je tam, přátelé! Vlezl do naší pasti! Granáty! Granáty, jedem! Nope. Jak se ti, sakra, podařilo z toho vyváznout? Můj plán byl dokonalý. Jak to, že přežil tolik granátů? Náš plán měl někde mouchu, tak je tohle sakra možný. Ale nevadí, máme pořád jeden granát. Takže jdeme zahladit stopy, aby se naši soupeři nebáli. Jdeme zpátky do našeho keříčku. Pořád jsme v zóně i s naším trezorem. Třeba tam ještě někdo vleze a náš kozí plán dopadne úspěšně. To by bylo kozí. Boží. Někdo tady je, někdo přijíždí. Náš úkryt byl prozrazen, přátelé. Možná pořád není konec. Stále jsme totiž v zóně a slyším na okraji fajty. Takže možná tam někdo vleze. Vypadá to, že nikdo nejde. Opustit pozici. Jinak tady chcípnem. OK. Nová kozí past. Čekáme tady v taxálu. Jestli někdo nevyjde ze zóny, pokud ano, tak dostane čouda. Tak to typek v autě, ale... Neschovávej se. Osm život. On si to prostě musel načasovat takhle na full trolla. Trošku jídla pro kozičku. Sníky mod aktivován, musíme najít nějaký medkit nebo něco. O ryby. Si to přesně potřebovali. Jedna rybka, druhá. A jsme na tom zase dobře. Beru i snajpoša. Tahle koza ještě neskončila. GG. Rybku ve vzduchu. Kde jsou další? Tady by měl být ještě někdo z téhle strany. Yes. Sakra, stihl si mě všimnout včas. Myslím si, že ho mám. Check this out. A dal mi taky dobrou. Co ty jeho věci? No tady. Ještě jeden hráč. Kde jenom může být? Kozel zahradník! Arriba! Ajajajajaj! Kozel zahradník vítězí. Sice se nám nepodařilo náš trik, ale máme aspoň Victory Royale. Já jsem Myt, kozy jsou super, díky za sledování, čauko!